Už jen několik dní zbývá do prvního termínu podání přihlášek na vysoké školy. Bakalářské studium na Lékařské fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové studijního programu ošetřovatelství v oboru Všeobecná sestra je tříleté. Během studia získají absolventi výstupní znalosti a dovednosti všeobecných sester, které odpovídají evropským požadavkům. Obor ošetřovatelství jsem si zvolil z toho důvodu, že jsem už odmala chtěl vlastně působit v pomáhající profesi. Máme vlastně ošetřovatelské postupy, kde se vzděláváme odborně, poté vlastně máme primární praxi, kam chodíme vlastně k lékaři do ordinace a poté máme vlastně praxi v nemocnicích. Studium studijního programu ošetřovatelství oboru Všeobecná sestra na Lékařské fakultě zde v Hradci Králové má více jak 25-letou tradici. Získaná kvalifikace Všeobecná sestra je perspektivní v současné době, velmi záslužná a žádaná profese. Právě se nacházíme v modelové učebně, kde probíhá výuka ošetřovatelských postupů. Zde máme naši pomocnou figurínu, na které si zkoušíme všechny praktické úkony, které nás v budoucnu budou čekat. Tady ta figurína, my ji říkáme Zuzana, umí dýchat, umí mluvit, simulovat veškeré situace, na kterých se vlastně učíme, jak postupovat. Termín podání přihlášky je 28. února 2019.